Vážení přátelé, vítám vás opět na pokračování cyklu volných zamyšlení nad různými tématy Svět lidí podle Pavla Vacka. Tentokrát se to bude týkat tématu zvláštního, dal by se to nazvat Pravda a lež. Já mám jako hlavní své téma, hlavním oborem je psychologie morálky a tam dřív či později dojdeme k tomu, co je to pravda, co je to lež. Jednu takovou zkušenost uvedu. Na počátku, nebo respektive na konci předchozího století jsem ve vedení Univerzity v Hradci Králové vyjednávali přeměnování Vysoké školy pedagogické na Univerzitu Hradec Králové a musel to schválit parlament. V té době jsme vyjednávali se spoustou politiků, poslanců ze všech politických stran a setkali jsme se samozřejmě s různými typy politiků. Jeden mě utkvěl v paměti nejvíce, když jsme se bavili o jakési poctivosti v politice, o tom, že politik by opravdu se měl řídit svým nejlepším vědomím a svědomím, tak od něho zazněla taková zvláštní věta. Víš, na poctivým je nejhorší to, že je akorát dražší. On tím chtěl vyjádřit něco, co mě zní dodnes v uchu, že každý je uplatnitelný, že je otázka jenom za kolik. A že ty, co jsou poctivější, že holt se do nich musí více investovat. Ty lumpové jsou levnější. Představa, že tohle je obecně platné, je samozřejmě děsivá a já jsem optimista, věřím, že to tak není. Lež existuje, existuje také pravda a lze odlišit. To učím studenty a jsem o tom osobně velmi přesvědčen. Ono to nějak se váže na začátek nového století, to znamená nového milénia, kdy dochází politice u nás k takzvané opoziční smlouvě a tehdy, my jsme na to kdysi uspořádali konferenci, se stává frekventovaným označení Mirek Dušín ve smyslu ironickém. Když je někdo Mirek Dušín, tak je vnímán jako naivní, nehodící se do dnešní pragmatické, nebo do tehdejší, ale i dnešní pragmatické doby. Někdo, kdo uvažuje nepružně, nekreativně a tak dále. On to všechno souvisí s tím, jak se terminologicky snažíme s těmi změnami vyrovnat. Začínáme hovořit o době postfaktické, hovoříme o tom, že existují pojmy relativní pravda a tak dále a tak dále. Je to velmi nebezpečné. Na Hradčanském náměstí je na Dobně jsou tyhle ty tři zobrazení, tato tři zobrazení Tomáše Garrigua Masaryka a pod tím je napsáno nebát se, nelhat a nekrást. Konec konců Masaryk říká kdysi v 30. letech problém dneška není hospodářský a politický, ale především mravní. Já jsem přesvědčen, že podle všech zkušeností, které mám a které můžeme čerpat z historie, že tento Masarykův výrok se hodí na všechny dnešky, že má univerzální platnost. Dokonce jiný významný myslitel Erich Fromm říká, společnost, která na etické a morální hodnoty rezignuje nebo tě odkáže až na konec řady, krachuje dříve či později hospodářsky i politicky. No a dostáváme se k takovému tomu relativizování. Já jsem zadal studentům napsat eseje, aby napsali zamyšlení na téma z poctivosti nejdál dojdeš. A bylo to velmi zajímavé. Většina říkala, tam bylo takové to z poctivosti nejdál dojdeš, ale. A ukázalo se, že oni sami tomu moc nevěří, protože nemají moc příkladů těch, kteří z poctivosti někam, nedej bože, nejdál došli. Konec konců, jeden citát je tady poměrně výstižný. Říká, vítěze se nikdo neptá, zda má pravdu. Autorem je Adolf Hitler.
A dostáváme se k tomu, co hrozí v případě, že ti, kteří reprezentují společnost, kteří mají nějakou zodpovědnost, začnou tu pravdu a lež nějakým způsobem relativizovat. Protože když si to dovolí ti, kteří jsou nahoře, vepředu, ti bohatí, vlivní, tak proč bych si to nedovolil já, který, řekněme, nemá takový vliv a oni, když si to dovolí, tak jsou pro mě nějakým vzorem. Bohužel vzorem negativním. No a z historie tady máme poučení, že pokud určité náznaky, určitá ta relativizace hodnot, relativizace toho, co je pravda, co je lež a i toho, že když někdo zalže nebo když se dopustí něčeho opravdu nemravného, že z toho nejsou vyvozeny žádné důsledky. U nás se naprosto vytratilo to, že někdo, když udělá něco, co by se dělat nemělo, je přistížen při lži, on se ani nezastydí na to, aby odstoupil, řekněme, z nějakých pozic, prostě protože mravně selhal. Takže jsme ve složité situaci. No a já teď budu chviličku věnovat pozornost knížce Otázka viny od Karla Jasperse, kterou napsal v roce 45. A na té zde demonstruje, že samozřejmě hlavní vina na těch hrůzách druhé světové války byla a je samozřejmě historicky jednoznačně na německém národě. Nicméně, on tady ukazuje v té knížce, že ten demokratický svět, máme na mysli západní demokracie tehdejší, že místo, aby nějakým způsobem se snažili Hitlera přibrzdit, tak ho plus minus podporovali. Takže v roce 1933, když Hitler nastoupil k moci, tak Vatikán s ním uzavřel konkordát. To znamená, že katolická církev víceméně legitimizovala nacistický režim. V roce 1936 se slavila v Berlíně olympiáda, všichni přijeli a víceméně Hitlera respektovali. Pak je tady údaj, který byl pro mě nový. V roce 1938 v Timesech Churchill napsal otevřený dopis Hitlerovi, v němž, cituji, se vyskytovaly takovéto věty. Kdyby mělo Anglii potkat národní neštěstí, které bylo možno srovnat s neštěstím Německa v roce 18, viz porážka v první světové válce, pokračuje Churchill, prosil bych Boha, aby nám seslal muže vaší síly, vůle a ducha. Prosím pěkně, Winston Churchill. V roce 1935 uzavřela Anglie prostřednictvím Ribbentropa s Hitlerem námořní pakt. Pak v roce 1939 uzavřelo s Hitlerem pakt Rusko. No a samozřejmě západní mocnosti podepsali Mnichovskou dohodu a pořád se jakoby domnívali, když ten Hitler se uspokojí s tímto dalším ústupkem, že k té válce směřovat nebude, že dá pokoj, že se to vyřeší jenom v hranicích Německa. Jak to dopadlo, všichni víme a není třeba to připomínat. Tím chci naznačit, že zlu se musí nějakým způsobem bránit. Je tak mimochodem, ten Jaspers ještě zdůrazňuje, že Němci, když Hitler převzal moc a zlikvidoval jakoukoliv opozici v Německu, že Němci sami o sobě už nebyli schopni se tomu nátlaku a ty totalitě bránit. Že ten zásah mohl přijít jenom zvenčí. Nepřišel. No a já teď zase trošku přeskočím, udělám takovou zkratku. Jaké jsou cesty, co může tu totalitu zaktualizovat? Některé ty body, řekl bych, nejsou tak vzdáleny. Já je přeříkám. Prvním důležitým krokem k tomu, aby nastala totalita, je, že veřejnost ztratí zájem o politiku. To znamená, politika je svinstvo, ať si tam dělají, co chtějí, všechno je to lumpárna. Takže nepůjdu volit, nechávám věci plynout. Druhým typickým znakem je, že se relativizuje pravda. Všechno se dá omluvit, všechno se nějakým způsobem, zvláštním způsobem obejde. No, třetím typickým znakem je, že se najde nepřítel, který za všechno může. V případě Německa to byli Židé. Dalším typickým znakem, že společnost se rozdělí na dvě části, které spolu ztratí schopnost komunikovat.
v určitým menší míře se to objevuje jak v Česku, tak ve Spojených státech amerických i v některých západních zemích. Pak jsou ty instituce, zákony, pravidla bývají pozměňovány a upravovány tak, aby nepřekážely k získání nějaké absolutní moci. No a začíná se nějakým způsobem zpochybňovat lidská práva. Zákon začíná chránit jenom úzkou nebo užší skupinu občanů. Někteří jsou z té ochrany vyloučeni. No a ve finále pak převáží víra, že silní lídři, vůdci všecko zařídí a jim se s odpuštěním promine úplně všechno. To znamená, že ať udělají cokoliv, tak už jsou v takové pozici, jsou neohrozitelný a i když je to zdokumentováno, tak se to označí za propagandu a tak dále a tak dále. Myslím si, že s něčím takovým se setkáváme. Timothy Snyder ve své známé knížce Tyranie 20 lekcí z 20. století naopak uvádí, co udělat, aby ta totalita se nerozvinula. Takže na závěr si řekněme, jaká pravidla mohou vést k tomu, že totalita nebude se nespřítomní a že nebudeme její součástí. To znamená, necouvejme před autoritářstvím, braňte instituce a jejich nezávislost, což jsou především soudy a média. Pozor na slovník politiků a jejich strašení občanů. Vystrašení občané snadno předávají svoji moc, nebo jsou ochotny předat svá práva někomu mocnému. Zachovejte klid i v případě teroristického útoku. To je zajímavé. Náhlá katastrofa nahrává diktátorům uchopit moc. Je otázka, jestli to není i v případě pandemie. Je potřeba se ozvat, vystoupit z řady. Někdo to udělat musí. Pak je tady to, co jsem říkal celou dobu. Pravda existuje. No další, neseďte doma, komunikujte s okolím. Dál, přijměte odpovědnost za okolní svět. Hákové kříže a jiné symboly nenávisti se nedají jen tak přejít. Je potřeba na to reagovat. Pak je tady varování, pozor na vládu jedné strany. Dál, podporujte charitu občanskou společnost. Pozor na domobranu a samozvané ozbrojence. No a poslední bod, buďte stateční. Pokud tohle to všechno dodržíme, tak tady ta demokracie bude navždy forever. Já vám děkuji za pozornost a při dalším setkání se budu těšit. Opět na shledanou.